Výborně, takže na návrh pana profesora bych nechal podat slovo panu doktoru Kolaříkovi s jeho přednáškou, aby nám dotvořil to praktické využití těch metod a potom bychom nechali řešit to. Působím v laboratoři pana profesora Kranela a moje úloha je vlastně využití RTG difrakce v průmyslové praxi. Něco na úvod. Řekněme se o současném stavu difrakční techniky, ukážu vám nějaké příklady stacionárních difraktometrů laboratorních, pak si řekneme něco o hloubce vnikání, ukážu vám něco o mobilních difraktometrech a hlavně bych se chtěl zabývat druhou částí té přednášky, a to je ukázat nějaký vzájemný příklady aplikace grafické analýzy v materiálovém inženýrství a prostranské praxi. Tady o tomto vlastně už mluvil můj šéf, že vlastně v posledních 20 letech přišly nové řešení konstrukční nástup teta gonometrů, přišly nové vlastně detekční systémy a vlastně v posledních letech je vyvíjena nová difrakční optika. Tak něco k těm přístrojům. Srdce přístroje vlastně je vlastně zdroj rentgenového záření, což je samotná rentgenka, kde vychází vlastně svazy fotonů, který dopadá tady na ten na vzorek, tady ukázka nějakých typických vlastně laboratorních vzorků. Nám dochází takzvanému odrazu a signály snímám pomocí vlastně detekčního systému nebo detektoru. Dále pak zpracovávám a vlastně získáváme výsledky. Tohle je klasické teta-teta uspořádání, kdy se nám pohybuje vlastně rentgenka, detektor a vzorek zůstává stát. Ukázka jiného typu vlastně difraktometru od jiné firmy. Zase rentgenka, nějaká neurografická optika, vzorek, detekční systém. Máme vlastně několik druhů těch difraktometrů, máme tzv. Vertikální uspořádání, kdy vzorek vlastně leží, nebo horizontální uspořádání, kdy vzorek je pověšen vlastně na nějaký inklinační systému. Zde je ukázka speciálního vlastně plošného detektoru, který se využívá víceméně pro strukturní a fázovou analýzu. Tak. Tady chci říct jednu důležitou věc, když porovnám RTG difrakci s ostatními vlastně metodami studia zbytkových napětí, tak co nám ta RTG difrakce umožňuje. My můžeme studovat klasické, vlastně jsou klasické měření, mám nějaký laboratorní vzorek a řeknu si, že budu studovat třeba centimetr čtvereční. Ale pomocí vlastně nové rentgenografické optiky, takzvané monokapilára, což je v podstatě kolimace, který mi ten rentgenový svazek úzce zkolimuje, můžu zkoumat silně lokální vlastnosti. Takže třeba u nás v laboratoři máme monokapilár, která má průměr 500 mikronů, a já když tady analyzuji nějaký povrchový gradient, tady ukázka, když jsme analyzovali nějaké vlastně paty a hlavy zubů a oblast rozteče, tak dostávám informaci vlastně z půl milimetrových oblastí, kde ukázka vlastně vlivu tisku kuličky. Ale naopak, když třeba chci, mám nějakou velkou součást a zadavatel zajímá průměrná hodnota, nebo třeba oblast velikosti 10x10 cm, tak mi difraktometry, které mají vlastně i vlastně motorizované stolky, umožňují zkoumat i zintegrovat vlastně velké oblasti. Když tam budou nějaké lokální homogenity, ale chci vědět průměrnou hodnotu. Dále mi RTG difrakční technika umožňuje zkoumat i vlastně tenké funkční vrstvy, třeba napadé CVD povlaky, PVD povlaky, o tom budu mluvit dál, ale také můžu zkoumat třeba ty vzorky nebo ty části, co vlastně mi někdo přinese za zvýšených teplot. To je tzv. Teplotní komora, která umožňuje zvyšovat teplotu až do 2000 stupňů, tak když mě bude zajímat, když tu komponentu, třeba když bude někde v nějakým proudovým motoru a je zatížená 600 stupňů, třeba po dobu 100 hodin, tak já si ji tam můžu vlastně dát a zkoumat vlastně vliv relaxace zbytkových napětí vlivem vysokých teplot. To nám umožňuje vlastně moderní RTG difrakční technika. Tak. Něco ke studium gradientů, jak tady říkal můj šéf, profesor Gane, hloubka vnikání u rentgenového záření je pár mikrometrů, o tom se ještě dále budeme bavit. Ale co je tak důležité je, tady jsem si dovolil vlastně vzít graf tady z tohoto článku a chci říct, že my, když měříme nějakou hodnotu na povrchu, která je třeba někdy zajímavá,
tak tady mám tři různé technologie. Jemné broušení, hrubé broušení a nějaký hrubování. A ta hodnota povrchová je víceméně stejná, ale ten funkční povrch i součástí ovlivněn, nebo vlastně, když máte nějakou součást namáhanou, třeba na kruc, tak největší ovlivnění nebo povrchu, ale taky nás samozřejmě zajímá, jak je tam ten gradient. A jestli to jde dolů, jestli jsou tam tlakový napětí, které nám zabírají umělovej trhliny, nebo jestli jsou tam tahový a do jaký hloubky vlastně tou poslední technologií je to povrch ovlivněný. Tak proto se teď budu bavit o hloubce rentgenového záření a o možnostech studia gradientů pomocí rentgenové difrakce. Tak, my máme možnost využívat několik vlastně vlnových délek. Nejvíce používaná vlnová délka pro technické materiály je chromová. Tady jsem jenom chtěl naznačit, že třeba pro klasický fektický oceli, co je třeba 2,50, je průměrná hloubka měkání při studiu zbytkových napětí 4 mikrometry. A třeba při studiu nikových supersetin jsou to 3 mikrometry. Je to přesně definovaný, my máme nějaký zákon absorpce, nebudu se dál o tom bavit. My když chceme studovat vlastně gradienty, tak potřebujeme bezsilově odebrat ty povrchové vrstvy. Což vlastně děláme pomocí elektrolytického leštění, kdy do, vlastně do toho analyzovaného povrchu odlešťujeme bezsilově definovaně otvor, který vlastně umíme zadefinovat s přesností na 1 mikrometr a víme, nebo je to i tak publikováno, dělali jsme vlastně kooperaci s nějakým partnery, že my když vystíníme oblast středu toho otvoru, tak tam v podstatě je minimální ovlivnění od těch ram toho otvoru. Takže v podstatě tady nedochází nějakým přirozeným vlivem té plochy. To je v podstatě možnost destruktivního studia gradientu pomocí FTG záření. Další možností je takzvaný nedestruktivní vlastně zkoušení vlastně, nebo analýza zbytkových napětí, která je možná změnou vlnové délky. Kdy tady v tomhle, tohle jsem ukázal taky typický příklad, kdy se používala titanová, chromová a měděná rengenka, která má jiný hloubku vnikání do materiálu 7 mikronů, 12 a 36. Tady jsem chtěl názorně ukázat to, co tady ukázal vlastně pan profesor Kanev. Když vy obrobíte technologicky nějaký povrch, tohle to jsou nějaký hliníkový setiny, už si to nepamatuju, tak vlastně vy můžete nedestruktivně zjistit vlastně změnu té reální struktury, co ta technologie s tím udělala. Když se tady podíváte, když se soustředil ten povrch, tak na tom povrchu se vám vlastně jakoby rozdrtí intenzivní plastickou deformací to krystalografické zrno při té malé hloubce vnikání, vidíme těch 7 mikronů. Vy vlastně máte pod tím soustroženským nožem vám vzniká nějaká plastická zóna. Při větší hloubce vnikání už vám prorůstají vlastně větší krystalografické zrna a tady, když už jste někde na těch 40 mikronech, tak vidíte už tu základní materiál. Kdybyste si udělal metalografický výmost, tak už tady vidíte, že ty zrna jednotlivých krystalografických jsou větší a nejsou tak ovlivněny tím technologickým opracováním toho soustružení. Když ten povrch obalotinujete s dostatečnou energií, tak vidíte, že to balotinování má daleko větší intenzitu do hloubky a ještě nám vlastně ovlivňuje tu základní strukturu toho materiálu. A tady, jak říkal pan profesor Ganev, tady vidíte krásný zjemnění zrna, když to porovnáte vlastně to vlivem intenzivní plastické deformace té balotiny. Tak, co to udělá, když vlastně změříte nedestruktivně zbytková napětí pomocí vlastně záření různých hloubek vnikání? Při těch 6 mikrometrech vidíte, že vliv technologie je značný, že máte kolem minus 300 megapaskalů. Pak vlastně, když to zintegrujete, jste někde ve 40 mikrometrech, tak už víte, že to kleslo o nějakých 100 megapaskalů. Tady jsem chtěl říct, že je hrozně důležité si uvědomit, že hloubka vnikání jsou řádově mikrometry a proto, co už ukážu dál, rentgen není konkurenční třeba odvrtávací metody nebo jiným metodám, ale jsou to metody doplňkové. Tak, to je ono. Když se podíváte, tak já jsem spolupracoval hodně tady s Michalem Schmatnerem a s jinýma vlastně kolegama. Když odvrtávací metoda, na začátku vlastně, když něco odvrtáte, tak čistě ten tenká povrchová rozptýlka není dostatečná odezva a vlastně solidní informace jsou až od 50 mikrometrů. Ale v těch prvních 50 mikrometrech my můžeme odlišťovat třeba po 3 mikronech funkční gradienty pomocí vlastně rentgenového záření, my nevíme, co tam je. A když se podíváte tady u nějakého HSC frézování, kde se předpokládá, že je malá ovlivněná oblast, tak tady jsem pomocí rentgenu jsem změřil, že jsem plus 400 megapaskalů a u vrtání jsem na nule.
tady vidím jiný druh oceli a vlastně vidíte, jak se to krásně napojuje. Tady porovnání ještě jedné mechanické metody a metody Barrosova šumu, která se používá hojně jakoby rychlá na nedestruktivní kontrola vlastně parametrů integrity povrchu. To je pro doplnění, chci říct, protože jsou i lidi tady, co mi říct Barrosem, že rentgen jako jediný má definovanou tu hloubku vnikání a ta je závislá na chemický složení, všechno se je započteno v tom vztahu. U Barrosenu mám takzvaný exponenciální vztah, který mi říká, že hloubka vnikání je taková na základě funkce, ale kde hraje významnou roli permeabilita. Ale permeabilita pro materiály je od 300 do 10 000, takže v podstatě já nevím, doteďka mi nikdo nikdy neřekl, ani sám výrobce, jaká ta hloubka vnikání je. Víme, že je exponenciální, ale nevím, jestli je ta hloubka vnikání desetina nebo půl milimetru. Závisí na budící frekvenci, závisí na napětí budící. Ještě pro doplnění, co umožňuje difrakci. Když jsem říkal, že u technických materiálů při klasickém uspořádání teta, teta, kilometru, můžeme, vlastně máme hloubku vnikání definovanou kolem 4 mikrometrů, tak my, když si vlastně uspořádání přiděláme, když to řeknu lidsky, necháme si rentgenku v jedné poloze, aby svírala co nejmenší úhel s povrchem, v podstatě ten svazek se mi roztáhne po té ploše a hloubka vniku je pár nanometrů, kterou si dopočítáme, tak můžeme pomocí tohoto uspořádání, kdy se pohybuje jenom detektor, měřit funkční tenké vrstvy. Třeba z rádově, které jsou tlusté 50-100 nanometrů. Takže vlastně beru signál, protože se to roztáhne ten svazek, tak beru jenom signál z té vrstvy, takže můžeme měřit i vlastně zbytková napětí nebo fázové transformace v tenkých, krystalinitu v tenkých funkčních vrstvách. Kde zbytková napětí hrají velmi velkou roli, kvůli tomu, že ty vrstvy se odlupují, praskají, anebo vlastně nedrží s tím povrchem. Tak mluvil jsem teď o klasických difraktometrech laboratorních. Je důležité říct, že taky je pro nás stěžení velikost vzorku. Když někdo chce měřit nějaký laboratorní vzorky, nemáme s tím problém, co se nám tam vejde, tak se nám tam vejde. Když jsou ty vzorky už reálné a větší, používáme takzvaný pseudomobilní difraktometr a vlastně vzorky do x tun, co uvezeme na rudníku, tak se nám tam vejdou. Problém je, když přijde zadavatel a chce měřit něco v reálném průmyslu, co vlastně se nedá už k nám odvést, tak jediná možnost je použití mobilních difraktometrů. Tak, ukázka mobilního difraktometru, který vlastně teď za chvíli budeme mít. Taky vlastně budeme užívat, je to difraktometr od firmy Proton, je to vlastně v podstatě napustacená difraktometr, vydá se vnitřek, vlastní goniometr, zdroj vysokého napětí, zabaví se to do dvou beden a můžete je změřit přímo výrobci. Zde jsem chtěl ukázat, mobilní difraktometry umožňují měřit i věci, co neumožňují měřit stacionární, a to díky vlastně jiné rentgenové optice, kdy můžete měřit výkon napětí třeba vevnitř tubek o průměru 90 mm, třeba ložiskové kroužky nebo nějaký držáky reaktorů a tedy. Další ukázka, tady je ukázka vlastně měření v terénu, kdy se měří zbytková napětí po nějakému svařování v potepené uhlíkové zóně na parovodu. Vlastně ukázka různých modifikací. Ukázka konkrétní firmy, mobilní difraktometr od firmy Proto. Tady vlastně jenom ukázka, když jsem tento difraktometr měl klučený z Finska a zkoušeli jsme měřit nějaké, jak říkal pan profesor Ganev, že my můžeme měřit i na víc fázích, tak tohle je zrovna odlitek z duplexní oceli, který byl soustružen různými podmínkami. Ukázka další modifikace vlastně mobilního difraktometru, kdy vlastně při excentrickém řešení ty rentgenky vlastně s těmi detektory můžeme měřit vnitřní povrchy nebo můžeme měřit nějaké složité tvary na mačkových křídelích. Tak, teď co vlastně mi přijde to nejvíc pro vás zajímavé je, že bych vám ukázal nějaké aplikace, proč vlastně zbytkový napětí se měří a vlastně čemu je to dobré, nebo proč třeba u nás ty zadavatele
vlastně o to žádají. Ukážu nějaký aplikace v dopravním průmyslu, letecký, jaderný, všeobecný strojnictví a pak na závěr ještě řeknu, co my jsme schopni ještě vlastně mimo zbytkových napětí těm lidem říct. První ukázka je zadavatel, vlastně výrobce náprav, vlastně používá finální technologii válečkování a zajímalo ho, kdyby vlastně tu technologii, nebo modifikoval tu technologii a zajímalo ho to, jaký je rozdíl mezi broušeným povrchem a válečkováním. Tady vlastně, jak vlastně ukázal už pan profesor Ganet, když se podíváte na změnu reálné struktury, tak vidíte, že to broušení má vliv do nějakých 0,2 milimetrů a už se nám rozpadá vlastně to defekční linie, nebo máte vlastně to klasické krystalografické zrno po odlejvání. To válečkování, vidíte, že ještě ve 2 milimetrech je vliv to válečkování vidět. Tady vidíte, že už máte vlastně nulu, už jste na to základ materiálu a tady vidíte, že to válečkování, kde ještě ve 2 milimetrech máte v tom příčném směru s minus 300 megapaskalů, což je vlastně požadavek toho odběratele od toho našeho zadavatele. Další ukázka, vliv broušení a válečkování na stav zbytkových napětostí bačkových řídelů. Dodavatel vlastně chce od toho svého příjemce nebo od našeho dodavatele je daná normální zbytkový napětí na polku musí být 900 megapaskalů tlakových, 30 mikrometrů musí být myslím kolem 15 000 a 5,6 mikrometrů musí být 11. Problém v tom tady to zadání bylo tak, že jsme měli pomocí ETG difrakce kalibrovat variovazenou šum, protože je to bloušený provoz, jedna bačka stojí asi 90 euro výrobních nákladů a vlastně na mátkou kontrolou se kontrolují celé ty sady a vlastně by byl velký problém. Kontrolovaly se hlavně tady ty konkární oblasti a ty konvexní oblasti, kdy vlastně ta přistavčená síla je jiná a potřebovali modifikovat tu technologii, aby vlastně měli stejnou distribuci povrchových zbytkových napětí na povrchu a vlastně, aby jim seděl, ten odpojí gradient. Další ukázka, lidové svařované komponenty pro kolejová vozidla, řešilo se rychlost posu svarového svazku na, vlastně na výsledný povrchový gradient, kdy se měřil vlastně od svaru ven a zadavatele zajímalo, jaká je vlastně velikost zbytkových napětí vlivem vlastně změny vlastně posunu lejzového svazku a jak vypadá reálná struktura. Tady vidíte vlastně tepelně ovlivněnou zónu, vlastně potom už milimetr od svaru jinou tepelně ovlivněnou zónu a tady vidíte už vlastně samotnou reálnou strukturu toho klasického materiálu. Takže vlastně se tady jde vidět, že vlastně vliv toho svazku vyšuje menší rychlost, dochází k vyrovnání a rovnoměrnějšímu ochlazení toho základního materiálu. Tady zadavatele zajímalo vlastně vliv intenzity kuličkování na gradienty zbytkových napětí. Zase je nějaký vnitřní předpis, kdy se používají různé intenzity kuličkování a nový kuliček. Tady vlastně u těch šavových kuřin se kuličkují jinou intenzitou vnější strany, vnitřní strany a základem je, aby vlastně ten gradient hloubkových zbytkových napětí byl stejný, jak na té venkovní straně, tak na té vnitřní straně. Ukázka vzorku vlastně v difrakční aparatuře. Tady je ukázka vyměření zbytkových napětí na ozubených kolech, kdy docházelo vlivem technologického pracování, praskání nějakých zubů, tak se řešila zpětná vazba vlivu vlastně fázových transformací a zbytkových napětí mezi dobrými kusy a špatnými kusy. Dostáváme se k leteckému průmyslu. Zde bylo problémem vlastně modifikace slitiny, a požadavek vlastně leteckého průmyslu je tlaková zbytková napětí v oblasti zámku, protože vlivem rotace těch turbín dochází vlastně natahování těch zámků a vlastně inicializaci trhlin. Předpis říká, že musí být zbytkový napětí větší jak 500 MPa, takže zkoušelo se nová technologie frézování, nevyhovující broušení, nevyhovující změna technologických parametrů, vidíte posun do takové oblasti, směr té ideální, směr nevyhovující, použití balotiny na vlastně na ty zámky, všechno bylo v pořádku, ale bohužel vlastně když se dělali nějaké testy po 100 hodinách při této teplotě, kdy vlastně by nemělo docházet k relaxaci, docházelo silné relaxaci až o 500 MPa, proto se musela změnit vlastně celá technologie nebo vlastně složení toho chemického
toho materiálu. Další ukázka letecké písnice, změna technologických podmínek, vlastně soustružení povrchy, kdy bylo vlastně požadavkem nahradit to doučení soustružením, kde vidíte právě ukázky ty lokální analýzy, kdy vidíte, že tady vlastně máte nějaký pokrytkový napětí, který mohl být způsoben na povrchu vlivem, buď vlivem nábusku při tom samotném soustruženském procesu, nebo nějakou lokální materiálovou nehomogenitou. Ukázka výroba difuzoru elektrického motoru ze suché slitiny, trvalo asi 30 hodin to odfrézovat, velký energetická náročnost, cena lidská práce, náhrada vlastně technologie frézování, technologie elektrozemního obrábění, kdy je problémem to, vlastně, když ten materiál frézujete, ta autentická základní hmota dochází k zpevňování a máte ideální zvyšku na katovské ráje v leteckém průmyslu předepsána, technologie EDM, kdy se zkoušeli různý módy a různý vlastně elektrony, nám vykazovala tahová zbytková napětí. Výsledkem toho bylo to, že se vlastně ten materiál předhruboval v elektroerozí a díky našim výsledkům se vidělo, kolik se má odebrat základního materiálu. Další ukázka, vystoupení zpracování písnic leteckých motorů, leteckých podvozků, nějakých leteckých komponent. Další ukázka, zbytkový napětí, v jaderní strojenství aplikace, zpevňování povrchu superslitin pomocí vodního paprsku a laserového paprsku. Vlastně tyto vzorky byly vlastně zkoumány v panemickém stavu a pak byly vždycky nějakou část provozně a radioaktivně zatěžovány v reaktoru, vyndány, přeměřeny. Zde vidíte vlastně výkazy relaxace zbytkových napětí před radiačním poškozením a po radiačním poškození u vodospevněných vzorků a u laserem zpevněných vzorků. Další ukázka bez zbytkových napětí na vlastně ložích velkých obráběcích center, kdy vlastně ty lože jsou litinové a jedno to lože má 4 metry, tuším, a tady jsou nalepeny vlastně destičky z nějaký otěrozdorné ocely, které se frézují a pak prouští. Kdy v nějakých případech díky vlivu zbytkových napětí docházelo po několika dnech odskakování těch destiček, takže se měnila celá ta technologie. Tady je ukázka nějaká tabulka, kde se měnily řezné rychlosti, průměrná nástroje, řezná rychlost a výsledky zbytkových napětí, kdy jsme dostávali od minus 500 MPa až po plus 500 MPa. Tak, další věc. Elektrozemní obrábění. Dneska vlastně všechny nástrojové formy jsou ceny na elektrozemní obrábění. Problém zbytkových napětí je ten, že když máte tenké úzké díly a vy pak něco odeberete, tak dochází k deformacím, které překračují vlastně požadavek toho odběratele. Tak je vlastně zajímavé, co se stane s tím povrchem. Vlivem vlastně velkého tepelného zatížení v tom výbojovém kanále vám dochází k velkým fázovým transformacím, což je ta bílá vrstva. Když si všimnete, že tady máte různé trhliny v té bílé vrstvě, proč o tom budu mluvit dál? Vlivem vlastně, když vy změníte malinko parametry té eroze, tak máte vlastně diváto stavbu do nuly a když přeženete výbojový proud nebo dílku pulzu, tak dochází právě vzniku těch trhlin a dochází k relaxaci těch zbytkových napětí zpětně vlivem popraskání těch bílých vrstev v mikrotrhlinách a vlastně dochází k deformaci těch tenkých součástí. To je ukázka, co vlastně regulá defekce umí. My vlastně tady základní materiál, který měl ovlivněný vlastně tou elektrorozí a vlastně povrch, který je ovlivněný elektrorozí, takže my víme přesně zpětně, umíme určit, jaká tam byla víceméně teplota, protože při různé teplotě se tvoří různé karbidy a vlastně různé fáze. Takže my umíme určit, co tam je a kolik tam toho je. Další ukázka, fázové složení opakovaných problémů za potřebení a minování řezných nástrojů. Zase to byl výrobce vlastně těch velkých center, kdy vlastně vy máte nějaký ten support nebo vlastně to tělo toho stroje, které vlastně oni ozbijou, pak ho nechají několik měsíců někde ležet a pak se teprve obrábí. A teď, když něco obrábíte, zalomíte tam závětí, tak musíte vzít to 10-tunový zloží a opět ho někam vyjistřit a opravit. Problém byl, že vlastně přebírka těch litinových loží se skládá z chemického složení, ale v podstatě, jak jsou to velké věci, tak by se pomocí fázové analýzy zjistili, že v části těch loží
dochází změně grafitu na karbiny, které vlastně ničí vyřezané nástroje. Jo? Takže potom byl zase nějak vyvinut další technologický postup na nějaký žijání. Dál, co ještě vlastně my můžeme určit pomocí diffraction analýzy, kromě zbytkových naftitin, tak je takzvaná přednostní orientace či textura, a to mluvil vlastně můj šéf profesor Gane. Čemu je to dobrý? Vy, když máte nějaké plechy, třeba když válcujete, tak díky té přednostní orientaci krystalografických, když pak z toho něco táhnete, tak vlastně vám vznikají takzvané úška, anebo dochází jízdní překročení meze kluzu, kde jsou jiné mechanické vlastnosti, až o 50% dochází k anisotropii a vlastně může vám docházet vlivem dalšího zatížení tleskání. Tady je vlastně ukázka zase difraktometru, kde tady máte vzorek, rengenku, tomuto zařízení se říká aerová kulípka, detektor takový. Tady vlastně nějaký závěry, chtěl jsem vám nějaká předvěd, co vlastně umíme, čemu je to dobrý. A já vám děkuji za pozornost. Tak, já vám poděkoval a zase bych nějakou diskuzi, pokud máte dotazy. Jo, určitě kameru natočíme. Může být ta kamera? Je to lepší? Ta kamera necháme tak a mikrofon na kde pracujeme. Prosím, dotazy k tomuto praktickému vidí. Jenom předeslal, že těch praktických vyvíjí, no těch přednášek o praktickém využití bude celá řada. Určitě i pan kolega Švantner, kolegové Deždiny budou mluvit o praktických využitích, takže ještě se určitě dozvíte i o dalších metodách, jak je využívají kolegové z univerzit prakticky. Pan docent Kříž. Já bych se zeptal, co budou ty praktické záležitosti, protože to je velmi citlivá záležitost vlastně měření rentgenem. Jak vlastně aplikujete právě to, že ten materiál, třeba 12,50, je vlastně složená ze dvou zcela odlišných fází. Jedna fáze je vlastně alfa perit a druhý je vlastně objektivní fáze perlitická, která zase samozřejmě v sobě vynáší zcela odlišné napětí. A jak vlastně, když tam upřete ten rentgen, tak jak vlastně tyto dvě zcela, nebo tyto dva zcela odlišné materiály, potom můžete vlastně vyhodnotovat, jestli tam je to taková šířka, že to vezme oba dva na jednou, nebo jestli tam to nějak vlastně můžeme měřit oba, ale měříme vlastně vždycky si vybereme jednu fázi, takže u tím názvu 50 měříme jenom alfa železo. A co se týče vlastně té odlišnosti, tak to řeší vlastně radiografické elastické konstanty, které vlastně jsou pro různé fáze jiné a pro různé histologické rovněky jiné. A právě u toho perlitu, tak tam to teda ty konstanty, tak ty znáte, anebo ten perlit úplně? Známe, právě pro každý materiál jsou vlastně různé konstanty. Takže ten perlit tam jakoby, dá se říct, ponecháváte stranou. V tomto případě myslím, že ano. A co když ta struktura bude zapalená? To znamená, občas, když třeba při tom litrovém kalení, tak ta oblast toho perlitu se vlastně přetransformovává na martenzi a ty peritické oblasti zůstávají netransformované. Toho jsem si vědomý, samozřejmě. Když tak tady je šéf, Prosím vás, také rengenová difrakce není citlivá, prostě bohužel asi perit martenzit my jakoby to nerozliší. Metoda to nerozliší. Mně se povedlo jednou se mi povedlo difrakčně identifikovat martenzit. Bylo to právě po laserovém kalení CO2 laserem někdy vlastně jako v letech 90. A někdy jsme vypracovali jednu jako nějaký článek, který jsme nazvali martenzitická horká kaše rentgenové tenzometrie. Čím jsme dali najevo, že si jsme toho vědomi. Jo? Ale není to náš takhle, prostě je to jako principiální omezení metodiky. Čili proto vždycky uvádíme, že měříme prostě na alfa železe, jo, a jak si ten martenzit hodná mu dělá prostě, jak si podle toho
závislosti na tom, kolik je tam, jaké je tam složení, respektive jaké je tam množství toho uhlíku, že jo, v tom, tak jak se ten poměr kulá prostě v té krystalové měřce nám, jak ten magnetický poměr se prostě změní, ale jak říkám, bohužel se to, jako projevuje se to, jako projevuje se to na šiš, jako na tváru difrakční linie, jo, a proto, jak si provádíme měření integrální a tak, bohužel jinak to nejde. Takže je to... Ještě bych měl jeden dotaz, když už tam přišel profesor Ganet. Jak je to třeba z hlediska precipitace? To znamená, jak bude v té oblasti, dejme tomu, začnou vznikat, dejme tomu, u těch hliníkových světin, nějaké precipitáty, tak ty sami také mohou vyvolávat samozřejmě vyšší napětí. Jak vás s tím vlastně vyrovnáváte s vznikem nějaké takovéto fáze? Prosím vás, takhle. Se z toho dělá věda, ale jako všechno je jednodušší. Jo, my můžeme pracovat se signálem, který jsme schopni získat. Jo? To znamená, uděláme fázovou analýzu, podíváme, jaký jsou tam difrakční maxima. Jo, zpravidla v případě zlitin na bázi hliníku, bohužel, jo, prostě bohužel 80% všech případů jsou tyto zlitiny neměřitelné. Jo? A to je ten případ, který jsem uvědomil jako na začátku, to znamená, oni za prvé, jako tím, že to je, jak si tehli, že to je krystalová vžička, jak si plošně centrovaná, ta má teda, jak si ty skluzuje rovně takový tu, když to je jako líp než já možná, takhle, že prostě, že má tendenci tvořit texturu, za prvé, jo. Za druhý, jak si nám to zrno naroste, jo. Takže, jeden z důvodů, proč prožizujeme ty difrakční obrázce, je to, že když to jak si osnímkujeme, zjistíme, že to je jak se naprosto nehorázný, tak řekneme, nejde to měřit a odpadne nám práce. Jo? V těch 10-15% těch případů, kdy to prostě jde, tak zpravidla jako se tam, je tam pouze jak se krystalická fáze toho hliníku, žádný signál nedostaneme, takže měříme na tom hliníku. To byl případ jako i těch, jak si tu sérii těch jak si snímku, co ukazoval Kamil, tady s těma různýma vlnema, jak se dělkama. Čili to znamená, jinými slovy, jako měříme na hliníku. Protože ty precipitáty se nám přímo neprojeví, opět, jo, oni nám zmodifikují jaksi tvar těch difrakčních maxim tím, že de facto přispějí do zbytkových napětí spíš toho třetího druhu, čili submikroskopických. Jo, to znamená, že nám tu jako takhle, ale to je zatím nepostižitelný kvantifikování. Jo, takže bohužel, prostě bohužel, a právě v této souvislosti je ta rentgenová difrakce velice kompatibilní, nebo je žádoucí kombinovat to s jinými jaksi metodami charakterizace, jaksi povrchu, vůbec jaksi materiál. Jo. Jako je třeba elektronová transmice, anebo minimálně jaksi metalografie a tak dále, protože ona není všemohoucí. Ona skutečně, my můžeme pracovat jenom s tím, co nám příroda umožní, respektive jako prostě jako s tím signálem, který jaksi vznikne v tom difraktometru, respektive na té, jak se na tom pohybu detektoru. Ten můžeme analyzovat, ale kdybychom nespolupracovali s vámi, ani bychom nevěděli, že je z toho precipitát. Takže zase zkusíme, jako to je právě to omezení, no? je to tak? Děkuji. Jo, děkuji. Tam ještě. Až tam pan profesor je zpět. Mám tu vzorky, které jdeme merať, tebe, Kamilky, sem. Mám jich pobrusení. Pobrusení vzniká tenká povrchová vrstička, které jsou obvykle tlakové napětě. A těto na oprivnění se prejavuje skoro v tých hlbších vrstvách. A teraz sa pýta, čo mi tá informácia z povrchu prinesie? Mám ísť hlbšie pod povrch a odletávať tie vrstvičky a meriať tie napätia pod povrchom? Alebo sa mám rovnať napríklad napätia druhého druhu, aby som z toho trošku takej tej informácie z toho povrchu trošku unikol? Čo s tým? No. Leptanie? Odletávať a ísť urobiť profily? No jednoznačne. Asi tak. S malým, s malou vodkou, že samozřejmě, s malým krokem.
Obzvláště u toho broušení tam velmi jemně začátku. To byl obrovský gradient v několika mikronech. Po začátku bych to maximálně po 3-5 mikronech. Takže tam je to. A navíc ještě u toho broušení je problém v tom, že obzvláště když se jako brousí, že to je tangenciální obrát, respektive, že jako, jo, jsou tam ty tangenciální síly, takže tam ještě navíc jak si prostě vznikají svíkové složky tenzoru napětí, které by měly souviset nějakým způsobem s těmi tangenciálními silami, které působí při obrábění, to znamená jak se z toho hloubkou uběru a tak dále, ale zatím jako v žádném článku a v žádné práci tam korelace mezi tím nebyla nalezena. Jo? Takže teoreticky se to krásně uvádí, jo, jak to souvisí, že prostě takhle jako ten sklon rovně hlavních napětí, jak by měl s tím se měnit, ale když jsem se o tom nějak jak si prostě pokoušel a pak jsem studoval literaturu a ale rozhodně jako ten stav je jak si prostě není komplementární s jako s tou rovinou jako povrchu. Musím pan kolega Šantner, první se. Já vás ještě přeruším. Ty dotazy, když pokládáme, jestli by to nešlo toho mikrofonu, protože opravdu oni to ani v Liberci neslyší. Jo, takže i ty dotazy, ty odpovědi potom do mikrofonu. Já bych se chtěl zeptat, jestli ty jako modernější čisté rentgenové umožňují něco jako fokusaci toho paprsku, jestli se můžu jenom z hlediska toho, že dám do toho zařízení vzorek, a určit si, jak velkou oblast a kde přesně můžu analyzovat. Tak to jsem ukazoval asi na tom třetím slajdu a vlastně ten příklad, který máme v Praze, tak umožňuje fokusovat paprsek na 500 mikrometrů vzorku, takže můžu dělat vlastně průměr 5,5 mm a můžu ten svazek rozšiřovat až třeba do několik centimetrů, když budu translovat se vzorkem, takže si integruju tu oblast. To je jedna záležitost. Takhle, dneska ta rentgenová optika umožňuje zázrak. Jo, jak si to slova, to znamená, my máme, no ne, takhle, my máme 500 mikrom, jak říká Kamil, máme 500 mikrometrový monokapiláru, ale my máme široko, jo, jako velmi velko. Tohle se vyrábí, myslím, ještě i 100, no, vyrábí se i 100 mikrometrů. No, myslím dokonce, kdybyste chtěli, my máme rovný 50, jo. Tam je ale problém v tom, že čím je menší ten průměr, tím je menší ta oblast a otázka je, jak si, jako ta statistika těch zrn, které difraktují, pak otázka je, nekolik je to reprezentativní, ale jsou účely, kde si to používáš, takže to je takhle. A navíc ještě samozřejmě máte jako automatické clony, kde to můžete rozšířit, jak chcete, ale co je zajímavého, co tady jako nezaznělo, jako možná bych se měl dovolit doplnit, když tady jako pokládáš tu otázku, velmi jako zajímavý prvek optický na soustředění jako svazku rentgenového záření je takzvané Geblovo zrcadlo neboli eliptické zrcadlo, jo? Které vlastně z toho rozbíhavého svazku, který vychází z rentgenky, vytváří téměř paralelní svázek s rozbíhavostí několik úhlových sekund. To znamená, že to nám umožňuje zkoumat tenké vrstvy povrchové vlastně pod úhlem asi 1-2 stupňů vůči povrchu, což je velice zajímavá záležitost, obzvláště pro lidi, kteří pracují. To je tady, tak jako tady tohle stojí. Protože když máme submikronové, já nechci říkat nanovrstvy, ale submikronové vrstvy, když použijeme to klasické uspořádání, kde máme hloubku vnikání několik mikrometrů, tak toho materiálu je málo na to, aby difraktoval a poskytl dostatečnou statistiku a dostatečný jaksi prostě signál. Takže pomůžeme si tím, že použijeme tento prvek, který stojí od 1-2 milionů nebo kolik, jako samotná, jak si prostě samotné zrcadílko, což je, já nevím, kvadřík malý, a poskytne nám právě ten svazek, jak si paralelní, představte si jako žiletku, že jo, skutečně to dopadne, a to, co ne,
to, co není jako v hloubce materiálu, jo? Jako to nasbíráme na povrchu, čili když bude dostatečně velký vzorek, třeba asi několik centimetrů, tak ten, jako ten svázek pozáží velkou plochu a tu statistiku jak si nasbírá prostě na povrchu, ale zase nám umožní skutečně studium submikroskopických vrstev. Nechci říct nanos, protože to nanodeské je zaklinátor, který se používá, asi oprávněné, ale v podstatě 90% všech přiborů se jedná o vrstvy submikronové, nikoli teranánové. Děkuji, ještě pan docent Cán tady měl jedno tak? Ne, že jsem mohl poděkovat za možnost reagovat na tyto přednášky. Jenom si to informovat pana docenta, že ta možnost těch fázových prémie a podobných věcí, jako je alfa, gamma nebo podobné jako martenzy, tak ten prístroj, čo spomínal pán Koláži, dokáže, takže on eliminuje tyto věci, či to je alfa, martenzy, dokonce halostenu. Takže on dokáže bude zvyškové autentické prémie, či sú v tom materiálnom. Takže to jsou fakt velmi zajímavé věci, které byly prezentované. Děkuji. Tak, děkuji za dovysvětlení. A ještě je nějaký dotaz? Tak pokud není, děkuji do pana doktora Švantena z Centra nové technologie Západočeské univerzity.